Takže zdar, já tě vítám u novýho fanlogu a dneska je to s pořadovým číslem 100 a je to speciál, který asi nikdo nepředpokládá, že nikdy bude, že by se něco takového mohlo někdy stát, ještě když jsem dělal v Bednáru, ale stalo se tak a já vás vítám u nový mojí mašiny. Je to Fendt Vario 828, šestiválec o objemu 6 litrů, o výkonu 280 koní, krásné letadlo od značky Pettinger Novakat. A já myslím, že můžeme jít dovnitř, nebudeme to zbytečně protahovat a jdeme dovnitř. Tak, vítám vás ve svém království, jestli sundáme bodky, polobodky. Kobereček rovnou, vyklepeme. Tak, jak vidíte, není to profi plusko, ale to vůbec nevadí, má to malý monitor. Tak, všichni hodně se lidi zajímají, kde to Milane seš? A jak se v uvozovkách dobrým říká, tak dobří holuby se vrací. Tak jsem zpátky v okrolice, jelikož se uvolnilo místo na tohle krásného Fenda. A já jsem cítil v práci, že chci změnu, že mi chybí ježdění. Tak jsem si řekl, že prostě udělám změnu. Takže takovouhle změnu já jsem udělal. Tak, já už ani neumím mluvit, vidíte to? Zapli jsme si vývodový řídele, jak přední, jak zadní. Máme tady otáčky na max, to máme na stejné 1900 tlače motoru. Vývodový řídele točí na 1000, oba dva. Máme tady Pettingery, dá se říct, v plné výbavě, takže tam je tam toho plno, co nastavit, co ukázat. Takže takhle. Já úplně jsem mimo, trošku já jsem nervózně, bych řekl pravdu, že točím video, protože to bylo prostě normální, jo. Takže tohle teď bude můj stroj, který budu obsluhovat. Sekačky, to jsou moje taky moje stroje, který budu obsluhovat, který budu hlavně udržovat. A samozřejmě už mi dovolili natáčet, dohodli jsme se s panem předsedou, kde se nesmí, kde můžem, takže to budu naprosto respektovat. Takže já moc děkuji, že můžu natáčet na polích mimo areál, což je pochopitelné. Takže mimo areál vám budu natáčet videa, co bude možné, co vás bude zajímat, tak to natočíme. Jak už jsem řekl, máme tady rotačky v plné palbě takzvaně. Tady máme monitor, přes který to celý ovládám. Mohl bych to ovládat přes tento terminál, ale ještě nějak to úplně nekamarádí se. Takže to mám přes ten terminál, mám to samozřejmě navolený tady na joysticku. Takže zmáčkne, zvedne se mi první předek prvé. Následně na stejném místě se zvedne zadek. Což je taková krásná automatika. To Vario, na to se činí dobrý, jakože prostě potřebujete přizastavíte si, to je to dobré. Tak. A hlavně v tom monitoru toho dělá hrozně moc, jo, na tý sekresce. Jo, tady vám to ukazuje aktuální, tady máte, kolik už jsem udělal hektaru dneska. Tady máte při týhle rychlosti, kolik jsem schopen udělat za hodinu. Otáčky vývodového řídele. Tady je vidět, že mám všechny sekačky, všechny lišty v plovoucí poloze, takže to krásně kopíruje terén. Tady vidíte přítlak, který je vynakládán na jednotlivý lišty. Mám to automaticky, aby se ho samo korigovalo, jak je potřeba. Je tam nastavený nějaký optimální tlak. Tady vidíte výšku zadních ramen, v tom zeleném je to nejlepší mít. Já to mám ideálně nějaké nahoře úplně. Což je asi úplně nejlepší. Přijde pracovní rychlost, já to měním, protože ty naše louky bohužel jsou neúplně rovné, takže musí člověk tomu trošku ubrat, aby zbytečně ty rotačky nedostávaly rány. A tady jak vidíte,
Tady si můžu buď zvedat, když dám tady tu funkci, zvednu, předek se mi zvedne, následně místě se mi zvedne zadek, my se otočíme, tady pouštím dolů, tady můžu pustit jednu lištu, tady druhou lištu, tady pouze jednu lištu, tak. Ale ještě tady ty rotačky ještě umějí, můžeme se to roztáhnout, tady to máme na 8,8 metrů, to je třeba skrz to, když jezdíte takhle, jezdíte souvratě okolek, tak abyste vynechávali co nejméně v těch zatáčkách velkých, takže já se teď můžu roztáhnout, mě se rotačky roztáhnou, a ještě tady to má funkci to, že když jezdíte do zatáčky, tak vám tady vlastně ty rotačky se budou dorovnávat, takže by to mělo by to tak fungovat, že se vám budou dotáčet, budou se vám postupně stahovat za vás ty rotačky. Tak, pustíme to pomalu, tak, a můžeme jet. Teď máme závěr 9,5 metru, je to dobrý třeba, když máte kolo GPS, jezdíte fakt rovně a nemáte tendenci vynechávat, protože teď už to je roztáhlý nahodně. Takže když budete teď už dělat nějaký myšky, tak už fakt tam bude vidět každý vynechání, jo? Každý vynechání tam bude vidět, takže to je nejlepší na tu navigaci. Tady není moc porost, takže já jedu těch 15, jde to jelikož i ta louka tady není tolik střivená místama samozřejmě, takže člověk to musí korigovat dle toho, jaký tady je, jaká je louka, v jakém je stavu. Sami, abyste se neumlátili, druhá věc je ta rotačky, že jo, nemusíte zbytečně odnášet. Tak. No. Takže 2 roky, já jsem po 2,5 letech jsem zpátky ve družstvě. Takže mně to přijde, jako by se vůbec nic nezměnilo v tom smyslu, že jsem prostě přišel a jako bych tady fungoval dál, jo, takže nic se nezměnilo. Tak. Tady vidíte, jak jsme rozšířili ten závěr, tak se automaticky zvětšil tlak na těch ramenech nebo na těch křídlech, jo. Bych se tady mohl víc nadjet, ale samozřejmě to nenapadlo, že? Takže takhle hezky to jedem. Takže kdybyste se ptali na manipulátor, tak manipulátor už má obsluhu jinou, takže na to mě spíš neuvidíte. Je možný, že budeme nakládat třeba s Manitouem, je to možný. Je možný, že si vyzkoušíme jiný stroj, co tady máme. Samozřejmě vozník bude odvoz, sbírání slámy, takže si myslím, že asi to bude obnova, že to nebude něco, co jako bylo předtím, protože to bude zase něco novýho. Takže já se na to těším, já z toho mám hroznou radost. Kdybych řekl pravdu, je to pro mě takový teď relax, ale to je u každého začátku, že? Takže já jsem rád, že jsem zpátky za volantem, samozřejmě myslím, že i na focení bude čas, takže, ale myslím, že hodně lidem hlavně chyběly fadlogy, takže hodně lidem udělám radost. A co jinak, no, jako... Určitě se lidi ptá, proč jsem skončil v Bednáru, je tam hodně věcí, chyběl mi volán, chtěl jsem už jako nějakou změnu. A víte, jak to je, když se koníček stane prací, taky to má svý úskalí. Ale jsem rád, že to je, jak to je. A doufám, že se budete těšit se mnou, doufám, že vás ty fadlogy budou i po těch 2 letech bavit zase. Vím, že to teď má takový útlum, vím, že hodně lidí skončilo s tím, vím, že hodně lidí to omezilo, někteří lidi asi začali, takže takhle. A jinak na chvilku už boužně, takže u vás u mnoho už, jo, už jsou žně, nevím, kdy to vydá, možná už u někoho skončili žně, takže takhle. A bych tady ještě mohl poslat nějaké funkce samozřejmě, takže třeba když se zastavíme, popíšu tady pár funkcí, co vím, nevím samozřejmě všechno, jezdím na tom pár dní, takže jenom to, co si pamatuju. Jak jsem říkal, Fendt 8V8 s motorem Deutsch, je to 6válec, o objemu 6 litrů, takže 280 koní, jede to taky slušně, jo, že rychle to jede, akorát si myslím, stejně
stejně na ty naše silničky tady, to stejně silniček musí jít stejně pomalu, protože ty silničky jsou tady kruté, jo. Další věc, navigace je v plánu, protože máme 936, kde navigace je fenďátka. Zde je v plánu taky umístit navigaci, protože budu dělat diskování, podrojevání a podobné práce, kde tu navigaci využijí. Využil bych to i zde v tom sečení. Konce na GPS, kde děláte rovnou do řádku, což budu dělat v neděli. Takže to je další věc. To mám se taky natočím, už budu dělat v neděli GPSky. Pak samozřejmě odvoz. Uvidíme, jestli budeme na Megu dávat nástavby, ono na ten den to v finále ani moc nemá cenu, my to všechno máme blízko, takže uvidíme. A bude možný, bude moje premiéra s kombilejnem, s tříhostným sběrákem, takže to bude další taková pro mě výzva. Jinak 2 roky v Benáru jsem si užil, dalo mi to hrozně moc zkušeností. Zase mi to posunulo o dost dál. Hlavně i v tvorbě, jo, člověk to se dostane jiný nadhled. Nadhled, jak ty stroje natáčet, fotit. Samozřejmě máme připravenou i společnou další spolupráci s firmou Bednar. Takže nějaká externí spolupráce tam stále bude. Já se musím vidět ještě, jak ty. Tak. Tady si samozřejmě ještě můžete posouvat lišty doleva, doprava, jak potřebujete. Tady ještě vidíte, když bych dal dolů pásy, tak tady máte jako rychlost, to máte tam mešnek. Tady máte ovládání těch pásů, takže já kdybych to ještě do řádku, tak si vidíte všechny jako dej dolů hezky, automaticky. Tím pádem to můžu nahát na sebe. Můžu samozřejmě jenom takhle, že budu půlkou. Jednou stranu, že to budu schazovat, to třeba děláme na souvratích, třeba jo. Tady si můžete volit rychlost, pásu, tady si nastavíte přítlak, velikost, nebo jakože sílu přítlaku, a tak dále, a tak dále. Tady se dáte do přepravní polohy stroj. It was at this moment that he knew. He fucked up. A tak dále, a tak dále. Pak tam je další nastavení, kde máte nastavení jednotlivých úhlů, fakt jako ta rotačka je v plné výbavě, samozřejmě osvětlení světel, tady je. Další zajímavost, každých 8 minut se to maže samo, má to centrální mazání, takže se to samo maže, tady vždycky vám ukáže ikonka, a když je zelená, tak maže. Takže to je další věc. A ve finále, tak traktor ovládací prvky, že tady máte nějaký, máte monitor, joystick, kde máte ohromně funkcí, jak je řazení, tempomaty si můžete dávat, otáčky motoru. Já mám nastavení na max, takže nemám nastavení na rotačky na max. Stisknu automaticky se mi to pustí na nastavený požadované otáčky. Tak, zvedneme. Otočíme hezky. Tam je koberejček, je nutností. Já bych to tady před váma vysál, ale mě se vyvil vysavač, takže teď to tady před váma nevysaju. Kurník, jsem se těšil, že před váma budu vysávat. Samozřejmě, jo. No. Si opatrně, ať se něco nerozbije. Je to nový, tak se k tomu musíme taky chovat. K novýmu kurník. Tak. Skrytně služby, pozdravím Michala Horáka. Kdo může, sledujte ho na Instagramu, na YouTube. Máme úzkou spolupráci. Nakupte si samozřejmě stylový merch. Dále bych chtěl pozdravit všechny svý blízký kamarády. Pepíku, Josefe, Koubo, Alešu, Kristiane, Andy na Slovensko, Dano a další. Zbořilovce, celý tým Zbořilů, samozřejmě. Nesmí chybět. A tak dále, a tak dále. Takže takhle, no. Tak, a já jsem to hezky zapomněl, no, zase za sebe, haha. Jsi se zakecal? Aha, zase za sebe, tak.
A aspoň vidíte, že člověk se furt učí, a to ničemu nevadí, on to schrne, takže to ničemu vůbec nevadí. Já jsem se něco vám zakecal, ale to ničemu nevadí. Tady třeba vidíte, já to třeba odhodím od souvratě, aby z nahrnovače nemusel až třeba k lesu nebo takhle, takže to hezky odhodím od toho a je to lepší. Takže aspoň vidíte, že nejsem bezchybnej, že se nic nezměnilo od té doby, co jsem tady byl, jo, 2 roky, takže to je furt stejný. Jen už mi pustili na větší mašinu. Takže tak, nevadí. No, stejně tady je prd, takže vidíte, že tady ty louky, tady vždycky nic moc není, tady většinou děláme sena, takže většinou ty první sečky tady jsou pěkný a pak už tady toho tolik není, jo. Tak já si můžu zvednout taky zvlášť jedno rameno, teď prostředek si můžu zvednout a levou část, samozřejmě mám tady na ovládání. Z nějakého důvodu tady nejde nastavit automatika na tohle, teď jsme nezjistili proč. A samozřejmě kameru, až budu jezdit s kombilajnem, tak položíme, dáme si zase středovou lištu, krajní si může nechat zvedlou, zbytečný dávat na zem, když se pracuje s ní. Takhle to hezky posečem. Tady vidíte, že jsme vynechali, jelikož to máme roztáhnutý na hodně už a stačí fakt sebemenší rejt, tak to hezky dosečem. Hodně často se dostává taky, když vysíkáte ty zatáčky, ty rohy, tak tam je pak potřeba to trošku dosít, jo. Většinou ta středová trošku to nedoseče, takže takhle. Tady máte jedničku, dvojku převod, na pole většinou, nebo někde, když jezdíte pomalu, tak se dáte jedničku, silniční máte dvojku, u zamykání hydraulických okruhů, předek, otáčky, rozečky honím na 1000, u závěrka diferenciálu tady máte na autopilota, jo. ABS, neutrál, automatické ovládání ramen, TMS, to myslím, že převodovka tohle je na nohu. Tady jestli chcete jezdit si na nohu nebo na joystick. Já se rozmluvím, mi to prostě chvilku bude trvat. A tady máte odpružení nápravy, tak dále. Tady máte odvětky otáčky, ovládání ramen, ovládání vývodového řídele, předního, zadního, rádio, kastlík, bohužel tady nemá ledničku, to mě trošku štve, ale já si se nakoupím, takže to je v pohodě, to skoupíme. Tak, tady to možná se stáhnu, protože budeme hodně se otáčet. Takže to stáhneme. To dotačku. Tak, teď jsem měl to, co jsem nechtěl. Takže přepnem si. Jo. Ty co? Stáhnem, vždycky se to stáhne za nás a zase máme těch 8,8 metrů závěr. Naše louky nejsou rovné, jo? Ale tady je hezky, aspoň výhled na družstvo, tady ta krajina je tady hezká. Tady je hezké, no. Ale tady neříkám, tady děláme hlavně seno, tady nikdy moc, jako moc trávy není, většinou jenom první seče. Většinou první seče a dělá se je stejně seno. Když vás něco zajímá, pište do komentářů, odpovím. Takže dělal kroulička zpátky, takže už vím, že hodně lidí chtělo, abych šel si jezdit, že nesou fadlogy. Uvidíme si, jakou pravidelnosti budou, nemůžu vám nic slíbit.
samozřejmě budou častěji, než byly teď, protože nebyly skoro vůbec. Takže když by, myslím si, že když by se mi to pokusilo jedno za dva týdny, by to mohlo být dobrý. Samozřejmě, že by je možnost zase u někoho natáčet, tak samozřejmě natočíme něco. Štodlo. V létě bych chtěl udělat s Michalem Horákem, ještě s překladačem, s Jochytným překladačem, který by o tom něco řekl, dozvědět se nový věci. Samozřejmě pokud vás zajímá něco o traktoru, ptejte se pokud možno zjistím. Hodně lidí si ptali, jestli budu něco vymýšlet, nějaký vychytávky na traktoru, uvidíme. Zatím se na koberec, vyčistil jsem se i strojesky a uvidíme, jak bude čas. Vysílačku tady taky máme. Teď tady jako já řeším pracovní světla, tady mám halogeny, takže jsem budu dávat ledkový světla. Teď akorát musím, jelikož tady už to je na piny, na konektory. Už to není jako u Holanda, kabel, jo, zdrahovačku, všechno takový tyhle ty, to už tady neplatí, takže už se to musí udělat pořádně, ten traktor to pozná, že tam je něco, co by co tam nechce mít. Samozřejmě ještě musím dodělat držák na telefon, na tablet, tady uděláme držák. A nový, mám, chtěl bych nový ty videí, mám to vymyšlený, asi budu streamovat i na TikTok, uděláme, mám ještě jeden telefon, takže můžu na TikTok streamovat, takže to jak vymyslíme samozřejmě. Samozřejmě pokud máte zájem, myslím, že by ale zájem byl, protože ne, všechno se samozřejmě dá do vlogu. Samozřejmě ta interakce s těma divákama je prostě vlastně nenahradnější, takže proto, i proto bych to chtěl, jo. Tak a my tady vezmeme od spoda. Ještě to vezmu dolů, ale dobrá od spoda, protože tady už se dorovnáme potom, tak. Je na bacha na těch svahách, ono to rádo. Teď vidíte, tady je zelená kontrolka a to znamená, že to maže. Maže to každých 8 minut. Přední rotačka má pouze centrální namazání, ale nemá to. Má to centrál, jako v tom smyslu, že všechny mazničky jsou na jednom místě. Ale není to automatika. Jo. Má jenom ta zadní. To od spoda. A vezmeme to, od tam tudaž. To jsme odtud, můžeme klidně odtud. Chce se s tím furt seznamuju, no. Je na té svahy to radši necháme stažený, ono to zbytečně má velkou páku, zase na jednu stranu, jo, zbytečně. Za mě ten stroj asi víc trpí, takže možná lepší, že to je stažený na těch svahách, když máte rovinky, tak tam to je lepší roztáhnout. Přece jenom tady na těch svahách to bude víc ujíždět, takže je potřeba to držet v nějaký týl. Jo, občas to dělá takový fousy, je to i tím, jak je málo hmoty, ta prostě ta tráva lehne a neusekne to, že občas jsou nožima to není, jsem ještě některý měnil, žádný nechybí, ještě jsou docela v dobrém stavu. To si samozřejmě v jiných videích můžem ukázat, jak vyměnit nože. To by šlo určitě, to jde samozřejmě mimo podnik, takže v pořádku. A to, že to... Jo, tady trošku svah, tady si musíme trošku pak najet dolů, a to zbytečně nezvedá proti kopci, takže uděláme toto. Jo. Zvedneme. Couvneme. To je dobrý to vario, že prostě si celkově plynulý převodovky jsou na tohle dobrý. Tak. Já vezmu ještě jednu takhle. Teď můžu jí otočit. Ty plynulý převodovky na tohle jsou dobrý, že potřebujete zpomalit, jo. Kolikrát něco obsíkáte, nějaký remízek nebo plynovod, jo, nějaký ploty takhle, tak si přizastavíte hezky, jo. Rovinky většinou pak jezdím na roku, takže
Zajíc! Ahoj zajíci! Tak, a jedem. Jo, zvednu si předek. Takhle, bok, druhou stranu. Ale sjedu si až takhle dolů, nebudu se jít točit ve svahu. Nebudu se točit ve svahu, hezky se otože i dole. No, oni ty rotačky jako vážejí dost, jo, takže je potřeba na to brát ohled. Ale to nemá takový rány. Ještě se musím podívat, jestli jde nastavit to sundá, jakože dávání dolů ramen, protože mě přijde, že to hrozně zbytečně mlátí. Zbytečně to mlátí, takže na to se pak podívám. Tak posečem hezky. Jo, vnedím mě. Zajíci, mazej pryč. Šup do lesa. Už. Mazej. Tě nechci posíct. Tak, tady dojdeš sem hezky dolů. Na kolečko. Tady bohužel si jinak otačit nejde. A když je mokro, tak je tady se sběrákem sranda, no, tady třeba nemůžu ani toto kopce vyjet, no. Samozřejmě můj první den byl takový, že jsem přišel a hned pojď, naučit, ne, naučit na rotačku a pojď, tady tohle, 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 a jedeš. Říkám, OK. Takže to bylo rychlý, to bylo rychlý. Začnu tady ten svážek a myslím, že pro tenhle vlog by to bylo všechno určitě. Tak, ještě jsem si říkal, že vám ukážu to obsekávání, jo, že teď si navolil jsem se na tady tom monitoru, takže chci schazovat z toho pravýho, tak si hodím tady, ten mi najede hezky. Tady dám si trošku víc otáček, zapnu si předek, přední rotačku. Trošku předám víc, protože ta zadní potřebuje větší výkon. Tak. Dám na max. Šup. Šup. A to je hezky takhle odhodí od toho kraje. A on už vůbec nemusí k tomu kraji najíždět a zároveň, že třeba nějaký v užším místě, tak se toto, tak se to spolí zhrnuje. Tady uvidíme, jak to bude vycházet. Tady možná hodíme. No. Možná budeme zvedat tu jednu, si určitě. Sečem. Takže máme zvedlo druhou. Je opatrně. Tak. Jo, tak to hezky schodí do řádku. A už tady nemusí ani nahrnovač jet. Což je taky super. To je hezky schrnutý. To nedávám dolů, protože mám je dříví zarostlý, jo? Takže proto to nedávám dolů. Tak, tady se pustím. A jedem. Ej, nám to jak lehlo. A to uhne. Tak. Jo, takhle to hezky odhodím.
od toho kraje, odhazuju to takhle od těch močálů i od remísku, ať zbytečně nemusí k tomu jet s nárnovačem. Je to podle mě dobrý, když se dělá seno, když si to odhodíte od toho kraje, pak pojet sice musíte trošku pomalejc, protože tam bude víc hmoty na tom řádku na obracách, ale nebudete to mít na kraji toho lesa. Třeba tady jo, v tom stínu, odhodíte si to pryč a budete lepší si líp sknout a bude to takový celkově lepší. Jo? Takhle hezky to odhodí a jede se. Jak to vypadá. To vypadá dobře, myslím, že to je dobrý. A myslím, že to je moc fajn. Dobrá vychytávka. Jo, tak je to hezky vytáhnout prostě stromu. Už to nemusí nahrnovačem. Už to hezky z toho vytáhne. Za mě bardzo fajná věcička. Tady třeba teď asi hodin druhej. Diskos. Už můžu hodit, takže hodím. Dám ho dolů, pustím a už jedeme jeden řádek. No. Tím pádem se nemusí vůbec nahrnovač, vejdem se, protože se vešel předtím kolega, takže my se vejdem taky. Tak. Zvedneme. Děláme do kraje hezky. Šup. A je opatrně. Tak. Budeme trošku muset nabít do rejdu. Je kousek vynechá, že to asi to ještě takhle zvednu, couvnu. Světla, tak. Tak já to hezky hodím za sebe. Tady v tom kousku třeba to vytáhnu podsaď. A tady už zase zvednu. A můžu zase valit už samostatno. Na to je to úplně boží, jo. Takže takhle tohle jsem vám chtěl ukázat, že pak to vypadá ještě takhle tu monitor takhle. Vám to ukáže jako hezkou animaci, jo, že to scházuje do řádku. Takže všechno jít tady za sebou. Jak jsem říkal, pokud vás něco zajímá, ptejte se. Pokud budu moc, tak odpovím. Odpovím. Vlogy uvidíme, jak často budou. Chtěl bych aspoň jenom za 2 týdny. Když to bylo v takovým velkým tempu, uvidíme, jak to bude tady. Hlavně, jestli vás to ještě bude zajímat vůbec. To je další věc, samozřejmě. To je další samozřejmě taková velká věc, jestli máte ještě o to zájem. Dejte vědět do komentářů. Zase pro vás to bude změna s dobou jiný věci, takže určitě si myslím, že super. Pokud byste něco chtěli vysvětlit, můžu to naštudovat, můžu to potom vysvětlit. Není problém. Tak. Takže jo, já vám děkuji, že jste zhlídli tento stý díl. V úzovkách comeback mě, nebo vlastně 100% comeback mě zavolán. Takže doufám, že se vám video líbilo. Dejte prosím like, dejte mi zpětnou prosím vazbu, ať to vím. Jestli se vám to líbí, sdílejte to, budu rád, když budete sdílet. A u dalšího videa se mějte a zdar!